Krásný den. Je příjemné letní dopoledne a já druhý den svého motovýletu vyrážím přes Krkonoše na Máchovo jezero. Má první zastávka však směřuje k obci Bílá Třemešná, kde se nachází tato pozoruhodná přehrada Les království. Děkuji vám všem za tip, kteří mi toto malebné místo doporučili. Kulturní památka se nachází na řece Labi, kde krmíte ryby přímo z mostu. A pokračuji dál směr Krkonoše, kde jsem nemohla minout slavný Špindlerův mlýn. Nepotkala jsem se sice žádnou slavnou osobnost, ale k mému překvapení mou milou kolegyni z práce. Svět je opravdu malý. No a co bych to byla za motorkářku, kdybych nenavštívila slavnou meku motorkářů Pekelné Doly. Jsem zde, avšak jak to známe, z čerty nejsou žádné žerty, dala jsem si malé pivo, samozřejmě nealkoholické, a jela dále. Má cesta končila v Doksech u Máchova jezera, konkrétně v příjemném autokempu Klůček. Malá procházka na večer vždy povzbudí, dobré pivko u jezera ochladí, no a ten západ slunce, prostě nádhera. Tak na viděnou zase zítra, tentokrát pojedu směr Cheb.